Kam dodat předání? Tady se koukej z toho střechu. Aha, super. Teď se podívám, jen co mu tuhle dobrodku dá. A mladý mu taky něco. Aďo! Aďo! Co? Hele! Adi! Ado! Pojď se podívat! No jo. Tak pojď. Tak pojď. Co? Co? No, co jsme chtěli ukázat. Ostříhanej jsi hruby. Jo. Aha. Co to je? CR7 Cristiano Ronaldo sedmička. A jo, tak to je hodně krutý. Tak tam jsou? A co? No tak co asi, šup, otevř. Ne. Že se to nestalo. Tak stalo. Co? Dostal kopajdy. Ne. Tak si na ně viděla zabezpečení. Tebe nechci už ani vidět. Co? Tohle. Ne. Výstuha. Na co tady má tohle? A vy to vyhavíte právě. To jsou... Není to možný. To je vzorek na trávu, no. To má i na tkaničkách CR7. Jo? Je to tam? Tak to vypadá, že ti mamka říkala, že? Co? Že přinesu. Co? Jo, říkala. Říkala to. Maťas. Co to je? To jsou gripy na